Tak přátelé, já si vás dovolím přivítat na výstavě Sauna architektura požitku. Navazujeme na naší sérii punkové architektury, proto jsme si pozvali přední české punkové architektonické studio HCT s jeho principálem Vítem Šinkem, ten doufám, že dorazí a bude se s náma saunovat v jejich sauně Husa. Já si dovolím přivítat nestora a guru českého saunování Jiřího Koupu, potlesk pro něj. A vítám tady i pana Dintara ze společnosti Dintar, to je jejich krásná sauna, je to hlavní partner nebo generální partner této výstavy. Já to beru jako určitou formu premiéry v České republice, že tato saunařská výstava vůbec vznikla. Já si myslím, že je důležité, aby ti lidé, kteří v podstatě mají saunování spojené jenom třeba s jakousi psychorelaxací, s jakýmsi odpočinkem, s regenerací po sportu, aby si uvědomili, že ta sauna je záležitost od architekta přes projektanta, přes výrobu té sauny. A to saunování jako takové je až důsledkem toho, že to musí někdo vymyslet, nakreslit, zrealizovat.